Karel Hynek Mácha, český romantický básník první poloviny 19. století. Co o něm vlastně víme? Všeobecně víme, že to je básník, který zemřel v necelých 26 letech. Že napsal Máj, že šel pěšky do Itálie, možná pěšky ještě do Krkonoš na Sněžku, a určitě všichni víme, že je to básník, který je stále živý, o kterém stále něco čteme. Dalo by se říci, že o Karlu Hynku Máchovi vyšlo mnohem více literatury o něm, tedy máchologické literatury, než to, co on napsal sám. Z jeho života v podstatě vyšlo toho málo. Vyšel Máj, potom vyšel Večer na Bezdězu a připravoval Cikány. K vydání Cikánů už nedošlo, protože byly pozastaveny cenzurou. Další jeho dílo bylo vydáno až posmrtně. Byl pokus jeho bratra Michala o vydání Máje, z finančních důvodů se to nepodařilo. První svazek jeho sebraných spisů vyšel až v podstatě v roce 1862 a od té doby můžeme říci, že se spustila takzvaná lavina máchovské literatury a lavina knih a literatury o něm. Kdo to byl Karel Hynek Mácha? Karel Hynek Mácha, znovu zdůrazňuji, byl český romantický básník. Narodil se 16. listopadu roku 1810 v Praze na Újezdě, dnes již neexistujícím domě u Bílého orla. Protože v roce 1811 rodina díky státnímu bankrotu také zkrachovala, tak se z poměrně luxusní čtvrti museli stěhovat do stále chudších a chudších čtvrtí. Takže Karel Hynek Mácha vyrůstal v chudinské čtvrti u kostela svatého Petra. Sem také chodíval do toho kostela vypomáhat místnímu kostelníkovi zvonit. Tady se mu také stala taková nepříjemná příhoda z dětství, kdy jako každý všeteční chlapec zkoušel, co to udělá, když si vyleze nahoru na zvony, aby si mohl zvonit ze zhora, spadl, a máme veliké štěstí, že se při tom pádu, dosti nebezpečném pádu, nezabil, protože bychom dneska neměli českého romantického básníka, neměli bychom hlavně Máj a v podstatě bychom neměli jednu z nejvydávanějších vůbec knih v české literatuře, snad kromě Babičky Boženy Němcové. Karel Hynek Mácha tento nebezpečný pád přežil, zůstala mu pouze jizva pod pravým okem. Zde také navštěvoval základní školu. Poté své vzdělání doplňoval rozšiřoval na piaristickém gymnáziu na dnešních Příkopech. Je zajímavé, že jeho vzdělání propagovala nebo protěžovala, žádala, aby hlavně jeho maminka, rozená Anna Kiršnerová, která pocházela ze vzdělané rodiny hudebníků, její otec byl známý varhaník, kdežto jeho tatínek byl proti tomu, aby se Karel Hynek Mácha věnoval studiu, spíše chtěl, aby převzal jeho řemeslo, tedy aby se stal mlynářským tovarišem a postupně mlynářem. Toto jeho přání se nesplnilo, naštěstí se nesplnilo. Mlynářským chasníkem se stal Máchův mladší bratr Michal. Máchův otec se od roku 1926 již nemohl věnovat mlynářskému řemeslu, protože onemocněl na plíce a ze zdravotních důvodů tedy získal později licenci a mohl si otevřít krupařský krámek. To se stalo v tom roce 1826 na dobytčím trhu, dnešním Karlově náměstí, v blízkosti kostela svatého Ignáce. Zde Karel Hynek Mácha, tedy od roku 1826, žil a je velice známá jeho takzvaná trudná komnata, kterou nejprve sdílel se svým bratrem Michalem. Tam se scházeli také jeho přátelé, tam Mácha určitě také spřádal své první básnické sny, pokusy, tam vznikaly i jeho první básně. Karel Hynek Mácha, musím říkat nejprve pouze Ignác Mácha, možná ještě česky Hynek Mácha, protože jméno Karel převzal, nebo jako byl zvyk v té době, že vlastenci přijímali vlastenecká jména, aby tím vyjádřili svoji příslušnost tedy k té české společnosti, především k českému jazyku, k české kultuře, české historii. Takže Karel začal toto své jméno používat až od roku 1831. Do té doby bychom měli správně říkat pouze Ignác nebo Hynek. Také jako Ignác se podepisoval i na svých dopisech, které psal ať už milované Lory, potom
později méně milované Lory a především svým rodičům, tedy mamince. Se svou maminkou si byli velice blízcí. Také jeho matka tedy podporovala Máchovy umělecké sklony. Také ona se zasloužila o to, že měl rád českou historii a že byl také velice sečtělý. Ačkoliv byl vzděláván německy, protože na tehdejších školách se vyučovalo především německy, tak kromě rodné mateřštiny, tedy českého jazyka, který neuměl až tak úplně dobře, byla jeho hlavním komunikačním jazykem němčina. Teprve, když nastoupil na filozofickou fakultu, což byla tehdy taková dvouletá přípravka na další studia na už dalších vysokých školách, ať už to byla třeba teologická fakulta, přírodovědná, právnická, tak zde se seznámil s Josefem Jungmannem a začal chodit na jeho semináře české řeči a literatury. A právě Josef Jungmann byl první, kdo ho přiměl k tomu, nebo mu ukázal, aby si uvědomil, že vlastně je českým člověk Čechem, že by měl psát především česky. Takže Máchovy první básně vznikaly, byly německé. Jsou nazvané jako pokusy Karla Hynka Máchy a jsou to takové, dalo by se říct, ještě sentimentální, neumělé romantické básničky, které psal tedy na gymnáziu, ale již i v nich bychom našli stopy budoucího českého básníka. Jeho první básně, které vyšly už psané česky a byly vydány v takovém studentském časopise, jmenovalo se to Studentské povyražení, studenti tomu říkali tak jako svrap, to nazývali Večerní svrap. A tak to bylo v roce 1831 a vyšla tam báseň Svatý Ivan, ta už je psaná tedy česky a je také podepsaná již jménem Karel Hynek Mácha. Díky Josefu Jungmannovi tedy si Karel Hynek Mácha začal rozšiřovat svoji češtinu, slovní zásobu a od té doby potom už se psal výhradně česky. Ovšem se svou Lori Eleonorou Šomkovou, což byla jeho osudová životní láska, jestli šťastná nebo nešťastná, těžko můžeme posuzovat. Každopádně ti dva byli k sobě přitahováni velikou fyzickou vášní, ale po té duševní stránce Karel Hynek Mácha postupně poznával, že je to dívka, která mu nemůže nikdy rozumět a možná právě proto tam potom vznikaly mezi nimi veliké rozpory, protože Lori byla taková spíš prostá, jednoduchá, dalo by se říci málo vzdělaná dívka, což v té době nebylo ničím zvláštním, protože ženy v té době nebyly příliš vzdělávány a už vůbec ne, pocházela-li z těch nižších vrstev, což Lori byla. A Karel Hynek Mácha tedy začal pociťovat ve vztahu k Lori, že to je dívka, která by asi nemohla být jeho celoživotní družkou. V dopise, které jí potom psal z Litoměřic, kde jí tedy již ostře přikazuje, co má a nemá dělat, v dopise plných žárlivých scén, tak aby mu Lori dobře rozuměla, tak píše německy. Protože Lori s tou češtinou byla trošičku na štíru a ta němčina, v níž byla také vychována částečně, tak jí byla mnohem bližší. Karel Hynek Mácha vystudoval právnickou fakultu, stal se tedy právníkem, ale nestačil již dokončit úplně právnická studia, to znamená, nedotáhl to na rigorózní zkoušky a nezískal tedy titul, protože bohužel už mu to čas žití nedovolil. Kromě toho, že byl výborným studentem, tak je také zajímavé, že netíhl k humanitnímu vzdělání nebo k humanitním oborům, ale byl třeba výborný v matematice. Přitahovali ho exaktní vědy, logika tam mu byla velice blízká. Dalo by se říci, že byl až perfekcionalista a možná, že to je tento jeho vztah k matematice, k logice se pak promítá i do všech jeho poznámek, kdy si připravoval poznámky pro svá díla, ať už je to k Máji, k Cikánům, či jeho poznámky z CES, kdy si velice do detailu popisuje, co prožívá, sice ve zkratkách, ale do detailu. Karel Hynek Mácha byl také divadelním ochotníkem. Dalo by se říci, že byl všestranným člověkem, skoro renesanční osobností v rámci své doby, protože kromě toho, že byl tedy měl básnické nadání, měl hudební nadání, výtvarné nadání,
velice rád chodil, zajímal se o historii, četbu, znal v podstatě literaturu, tehdejší literaturu, která vycházela v němčině. V češtině toho moc bohužel nevycházelo. Znal německé překlady Byronovy. Také bohužel potom kritici jeho děl, především Máje, mu stále předhazovali, že je skoro až epigonem Lorda Byrona, což víme, že není pravda. Zamiloval se do polské romantické literatury, především děl Adama Mickiewicze, a z toho důvodu, bylo to tedy spíš jeden z podnětů, že se naučil i polštinu, aby mohl tato díla číst v originále. Zároveň také se i společensky angažoval, protože když vypuklo v Polsku povstání proti carskému Rusku a toto polské povstání bylo velice krutě potlačeno, tak Mácha zorganizoval v Praze, tedy za pomoci i své maminky, takovou sbírku šatstva a potravin pro uprchlé polské, hlavně studenty. A zase to byl jeden z podnětů, že zdokonaloval svou polštinu, protože se chtěl s nimi dorozumět. Karel Hynek Mácha byl, jak jsem říkala, výborným divadelníkem, ochotníkem. No výborným, on měl hlavně zvučný hlas a byl si toho vědom a velice rád hrál takové milovníky. Bohužel, protože si už v té době uvědomoval svoji určitou výjimečnost, zvláštnost, dalo by se říct, že se do toho i trošku stylizoval, tak byl trošičku konfliktním v té divadelní společnosti. Vystupoval v divadelní společnosti Josefa Kajetána Tyla. No a v roce 1835 se spolu ošklivě pohádali, nejenom tedy stylem, ale dopadlo to tak, že Karel Hynek Mácha od té doby již divadlo nehrál. Urazilo ho hlavně to, že měl hrát nějakou druhořadou roli. Byla to konkrétně role sluhy místo prvního milovníka a on přece velký básník a herec nebude hrát nějakého sluhu. Tak kdybychom ovšem se dívali na dobové plakáty, které samozřejmě vycházely, kde byl program her i přehled herců, kteří co hrají, tak bychom tam jméno Karel Hynek Mácha nenašli. A je to z toho prostého důvodu, že protože byl Karel Hynek Mácha studentem, tak v té době studenti nesměli nikde na veřejnosti pod svými jmény vystupovat. Oni teda nesměli vůbec. Ale Karel Hynek Mácha to vyřešil tak jako mnozí další, že používal pseudonym. Takže na plakátech bychom našli především jméno Milihaj nebo Chám, no a méně často ještě používal pseudonym Hynek. A právě zde v kajetánské společnosti divadelní se seznámil s Eleonorou Šomkovou, tehdy 17-letou dívenkou, která také se snažila hrát ochotnické divadlo, ale nebyla až tak výraznou hereckou v uvozovkách osobností. Ale Karla Hynka Máchu okouzlila, protože byla taková submisivní, drobná a dalo by se říci i pohledná dívka. I když bohužel Máchova maminka si to potom nemyslela, byla to taková skutečná tchyně se vším všudy, protože svoji nastávající snahu opravdu ráda neměla. Měla naprosto jiné představy partnerky svého geniálního syna a tak mu, když si ji poprvé přivedl domů, tak mu říká, co si to za ťopku vyvolil a chovala se k ní ne zrovna příjemně. Seznámení Karla Hynka Máchy s Lori je vázáno ke dvěma takovým příhodám. Jednak Lori sama ve vzpomínkách říká, že jí Mácha oslovil, když si nesla horkou čokoládu po zkoušce a řekl jí, pí, pano, ta vás zahřeje. A tím došlo tedy k jejich seznámení. Ovšem Máchovi přátelé, konkrétně Prokop Chocholoušek, zase vzpomíná, že to takto romantické nebylo, že Karel Hynek Mácha se vsadil právě s ním slovy, oč se vsadíte, že tato dívka bude mou. Jestli to bylo tak, či ona, každopádně k tomu seznámení došlo, jestli ta sázka byla šťastná nebo nešťastná, těžko říci, ale znova zdůrazňuji, že Lori Šomková se stala jeho osudovou ženou. Samozřejmě nebyla jeho první ženou, to bychom ani nemohli po Karlu Hynku Máchovi chtít. Již předtím měl nějaké známosti. Jedna taková velká známost byla krátká, ale Máchu také hluboce ovlivnila. Byla to láska k Márince Štěchové, která žila v Želetínské myslivně v blízkosti Benešova, kam Karel Hynek Mácha v roce 1832 přišel se svým přítelem Antonínem Machem na posvícení. Vystupoval tam jako záskok právě v jedné divadelní hře Jana Nepomuka Štěpána.
Štěpánka, protože jeden herec vypadl a tam se seznámil s Marinkou Stichovou. Byla to láska také na první pohled, byla to láska bouřlivá, ale Marinka, dalo by se říci, že včas couvla před takovou tou Máchovou velkou vášní i počátečními žárlivými scénami, takže mu dala jasně najevo, že s ním dál žít nebude, nebo s ním dál nebude se stýkat. Karel Hynek Mácha, protože to byla opravdu tak asi tříměsíční vztah, ale po skončení tohoto vztahu svůj bolest nešťastné lásky Karel Hynek Mácha promítl nebo spodobnil v cyklu básní Poměnky za Sázavské. Lori Šomková ho samozřejmě také inspirovala, myslím si, že byla jeho silným inspiračním zdrojem, i když nemůžeme říct přímo, tato postava je Lori, ale určitě se třeba určitý vztah Máchy a Lori promítá v Cikánech, v těch žárlivých scénách mezi Leou a Cikánem. Možná bychom našli i určité stopy v Máji, zase vztah Jarmily, Viléma, nešťastné lásky, protože Karel Hynek Mácha v podstatě ve všech ženách nedokázal si najít harmonický vztah. Možná proto, že byl ještě nevyzrálý, ale možná také proto, že to ani nechtěl. On byl přesvědčen o tom, že ženy jsou již svou podstatou předurčený k tomu, aby byly nevěrné. Prostě věrná žena, zdravá, krásná, mladá, věrná žena neexistuje. Jedině, kdy může být žena věrná, podle představ Karla Hynka Máchy, je taková, která už de facto umírá. Tento svůj pohled můžeme, tento jeho pohled můžeme třeba najít v Márince. Povídka Márinka je jedna z povídek z cyklu, zamýšleného cyklu Obrazy ze života mého. Bohužel vyšla jenom Márinka a Večer na bezdězi, více již nestihl. A právě Márinka je dívka, která se seznámila s Máchovými pracemi, pozvala ho prostřednictvím svého otce, aby ji navštívil, žila ve velice chudé čtvrti na Františku, a když tam za ní Karel Hynek Mácha přišel, tak to byla taková unilá, bledá, doslova na tuberkulózu umírající dívka. Karel Hynek Mácha ji popisuje velice sugestivně jako nádhernou nadpozemskou až průsvitnou bytost a myslím, že se při tom popisu silně inspiroval jedním obrazem Goethovy Mignon. Když se Karel Hynek Mácha potom ji opouští, odchází na tu svoji pouť do Krkonoš, když se vrací, ta krize v takovém máchovském duchu odpočívá na hřbitově, na novoměstském hřbitově, no a tam je svědkem jakéhosi pohřbu a zjišťuje, že to je právě pohřeb té Márinky. Což opět opravdu odpovídá takovému máchovskému naturelu, předtím si jednak ujistil, že Márinka byla opravdu věrnou ženou. Karel Sabina asi, když psal úvod Povahopisní, což je první vůbec životopis o Karla Hynka Máchy, tak tam, myslím, trefně vystihl Máchův vztah k ženám v tom smyslu, že Mácha hledal ideály v podobách ženských a nacházel jen ženy v podobách ideálních. Prostě, že si ty ženy stylizoval do určitých svých představ a když ta žena té jeho romantické ideální představě neodpovídala, no tak samozřejmě se snažil všemi možnými dostupnými prostředky dosáhnout tomu, aby jeho představě odpovídala. Protože on nedokázal postupně, je to můj tedy osobní názor, nedokázal nebo nechtěl rozlišovat, co je skutečný život a co je jeho sen. On se natolik jako negoval ten skutečný reálný život, společnost, které žil, že se vnášel do těch svých snů, přeléval se do těch svých vidin, takže nakonec už nerozlišoval mezi takovou tou realitou a skutečností. No a proto také své známosti se vždycky snažil, a to bohužel odnesla i prostá jednoduchá Lori, takže se snažil těm dívkám dokázat, že nakonec nejsou věrné, jsou to padlí andělé a že snad jedině, když budou umírat, tak mu budou věrné. Proto Lori hodně trápil svou žárlivostí. A když potom Lori koncem roku 1835 otěhotněla, a to už bohužel bylo v době, kdy jejich vztah byl téměř na počátku rozpadu, kdy si Karel Hynek Mácha silně uvědomoval, že s touto dívkou asi nemůže žít celý život,
a chtěl se s ní i rozejít, což se také zmiňoval v korespondenci svému nejbližšímu příteli, takové vrbě Eduardu Hindlovi, tak zrovna v té době Lori otěhotněla. A když se to Mácha dozvěděl, tak napsal takový skoro až zoufalý dopis: Eduarde, dozvěděl jsem se strašnou věc. Moje, a napsal to tedy velice tak s takovou logickou strohostí, což jasně ukazuje na to Máchovo striktní logické myšlení. Když moje holka jí, tak krmí dva. A to bylo všechno. A po celou dobu jejího těho teďka řešil otázku rozejít se s ní, vzít si ji. Samozřejmě v té době být svobodnou matkou byl doslova veliký průšvih. Společensky znemožnila nejenom sebe, ale i rodinu. A protože Lori žila tedy v rodině chudé, která byla závislá především na prodeji svých výrobků, vyráběli nebo lepili krabičky pro zbrojovku a vůbec pro lékárníky a tak, tak špatná pověst rodiny znamenala, že ztratí také zákazníky. Otec Lori potom vyhnal z domu a má to takovou špatnou dohru, že Lori musela nakonec žít už ve vysokém stupni těhotenství u Máchovy maminky, která, jak jsem už jednou říkala, ji opravdu neměla ráda, takže to neměla sotva 19-letá dívka vůbec jednoduché. A Karel Hynek Mácha, když tedy Lori otěhotněla, tak se zase na jeho obranu, bych řekla, postavil k tomu problému opravdu mužně a čelem, protože se rozhodl, že se o dítě postará a že se s Lori ožení. Také rychle se snažil dokončit práva, najít si zaměstnání, aby tedy mohl začít živit rodinu. No ale mezi tím Lori opravdu týral a trápil žárlivými scénami. Možná, že ho někdy i bavilo jí tak jako pokořovat, bavilo ho způsobovat jí bolest, protože nesnad, že by byl masochista, to určitě ne, ale spíš to byla určitá forma toho, jak se i on sám potřeboval vyrovnat s tím, s tou skutečností, že tedy Lori bude jeho životní družka. A také se snažil dokázat opět to, že Lori nemůže být poctivá, čistá pana, tak jak ji poznal, ale že to prostě musí být zase dívka padlá. Nejenom díky němu, ale už předtím. No a potom ho také zžírala otázka, jestli opravdu to dítě je jeho. A proto uskutečnil takovou jednu nezrovna dobrou věc. Když Lori zemřela v květnu 1836, maminka, na kterou Lori měla velice ráda, rozuměla si s ní, tak Mácha u rakve matky přesně o půlnoci zinscenoval šílenou scénu přísahy, že těhotná Lori tedy musela přísahat, že dítě, které nosí pod srdcem, je opravdu jeho. Konec konců tuto přísahu již zpracoval předtím literárně, jednak vzniklo torzo povídky Přísaha a tato přísahu potom zpracoval i v Cikánech. Takže zase vidíte to prolínání literatury do života a opačně. Lori se samozřejmě při této děsivé noční scéně zhroutila, přiznala Karlu Hynku Máchovi tedy, že dítě je opravdu jeho, to jako opravdu, ale že Mácha nebyl jejím prvním mužem. Naopak, že už jednoho měla a že to bylo víceméně nedobrovolné. A Karel Hynek Mácha opět píše v dopise takovým vítězoslavným tónem: Eduarde, konečně konečně je to pravda, konečně vím, že ani Lori mi není věrná, Lori je prostě padlým andělem, je to dobrý, můžu si ji vzít asi tak v tomhletom duchu. A takže Lori tímto způsobem to těhotenství prožívala velice těžce a proto není divu, když se potom 1. října Lori chlapec narodil, syn, tedy Máchův syn Ludvíček, tak to bylo dítě slabé a neduživé. A on se nedožil vysokého věku, zemřel v roce 1837 v nedožitých 9 měsících. A tak si představte Lorin osud, že jí bylo 19 let, stala se tedy vlastně vdovou, protože když měl mít Karel Hynek Mácha svatbu, tak se konal jeho pohřeb a zároveň necelý rok na to ztratila i jediného syna. Takže i když se podíváme na osud Lori, tak to musela být velice statečná dívka, protože se nezhroutila, naopak dokázala se o sebe postarat, zařídila si takové skromné živobytí, niťařský krámek, potom se provdala za policejního úředníka
Ferdinanda Zíha, s kterým však nebyla příliš šťastná a nakonec dožila svůj život u své jedné sestry Rózy a vychovala svoji neteř Marušku Bittnerovou, tu zpěvačku, tu vlastně vychovala Lori Šomková, to se asi moc neví. Ale vraťme se ke Karlu Hynku Máchovi. Takže když po studiích práv odešel do Litoměřic, potřeboval se totiž opustit Prahu, potřeboval se srovnat se všim těmi životními osudy, co ho najednou nečekaně potkali, potřeboval tak říkajíc dozrát a získal v Litoměřicích místo koncipienta v advokátní kanceláři Josefa Filipa Durase a byl to, Karel Hynek Mácha byl nesmírně zodpovědný zaměstnanec, nebyl to žádný takový romantický, rozevlátý v té době už básník, který by spíš psal básně a nechodil do práce, to opravdu ne, byl si vědom té zodpovědnosti, kterou na sebe vzal, takže řádně vykonával své zaměstnání a začal v Litoměřicích zařizovat skromné bydlení i pro svoji tedy nastávající ženu. Bydlel v malém domku na Jánských schodech, bylo to v Uševce a vinárníka Lorence, dneska je tam vlastně taková světnička nebo malé muzeum Karla Hynka Máchy. A zde tedy ve dvou malých místnostech zařizoval své bydlení. Z těchto místností měl krásný pohled zase na celé České Středohoří, na jeho milovaný Hašburek, jak on říkal, tedy zříceninu hradu Hasenburg. Zde by určitě, kdyby se byl býval, dožil a tak dále, to už se můžeme jenom dohadovat, tak by asi vznikaly ještě další díla, protože sám si Karel Hynek Mácha liboval, že to bydlení bude krásné, že ten výhled do kraje je inspirativní, úžasný a zase zval Eduarda Hindla, že k němu musí přijet, že si ten pohled nesmí nechat ujít. Ale osud tomu chtěl jinak, jak všichni víme, takže v říjnu ještě si musíme uvědomit, že ten pobyt v Litoměřicích Karel Hynek Mácha neměl vůbec jednoduchý, protože neměl žádné finanční prostředky. Samozřejmě, když nastoupil do práce, tak hned nedostal mzdu, takže žil velice skromně, dalo by se říci, že až hladověl. Ovšem, nesmíme si myslet, že Duras byl prostě nepřejícný, necitelný zaměstnavatel. Naopak zval Karla Hynka Máchu i na oběd nebo na večeři, na polívku, takže najíst občas dostal, ale neměl pravidelný příjem potravy. Potom také velice šetřil, netopil si v té světničce. No a teďka se došlo k tomu, že když se mu narodil syn, tak samozřejmě byl zvědavý, jak jeho syn vypadá, ale především, jestli je mu opravdu podobný, jestli je to jeho syn. A tak se vydal pěšky z Litoměři v noci do Prahy, aby viděl svého synka. Když ho navštívil, tak naštěstí tedy viděl, to byla ohromná klika, protože mimina nebývají výrazně podobní na toho či onoho rodiče, většinou bývají taková neutrální, tak tady ta klika byla, že Karel Hynek Mácha ve svém synu viděl svou podobu, takže ho přijal okamžitě za svého a píše zase Hindlovi a bohužel nezmíní se vůbec o Lori, což také vyjadřuje jeho vztah k ní. Píše Hindlovi, že nyní získal nový smysl života. To je příroda, cesty a hlavně jeho syn. Nic víc. No a potom se hned, když si odpočinul v Praze, tak se musel vrátit do Litoměřic, aby nastoupil do zaměstnání. Také dál tvoří a blížím se k té nešťastné události, jakou byl požár koncem října v Litoměřicích. Jeho hašení se Karel Hynek Mácha tedy aktivně zúčastnil a právě při tom hašení se také napil vody a nejspíš dostal střevní potíže. Možná, že kdyby neprožíval to, co prožíval, kdyby nebyl fyzicky oslaben nedostatkem potravy, kdyby neměl takové ty psychická muka, která právě prožíval ve vztahu k Lori, k synkovi, k zařizování domácnosti, k takovému tomu věčnému soužení i obavy o rodinu, že je sám, v Litoměřicích se mu samozřejmě také stýskalo.
tak by možná té střevní, k střevnímu kataru, později se říkalo cholerině, ani nepodlehl, protože si musíme uvědomit, že Mácha byl také velice zdatným turistou, takže měl velkou fyzičku, nebyl to žádný takový romantický, křehonký básník, kterého sloukne první poryv větru. Protože když si uvědomíme, že chodil pěšky klidně průměrně 60 kilometrů denně, zvláště když šel pěšky z Prahy do Itálie. Jeho cesta, to bylo v roce 1834 a jeho cesta trvala necelých 6 týdnů. Tak když si prostě poměříme tu vzdálenost, samozřejmě se občas vezl dostavníkem, no ale neměl peníze, aby mohl jet s dostavníkem stále, takže většinu cesty ušel pěšky, tak to opravdu nemohl být žádný takový křehký člověk. Pěšky šel na Sněžku do Krkonoš, pak to stvárnil ve své pouti krkonošské. Chodil pěšky do Dox na Bezděz, protože Bezděz byl hrad po Vyšehradu a Karlštejně, který ho potom nejvíce okouzlil, nejvíce inspiroval jeho povídka Večer na Bezdězu. Motiv Bezdězu a kláštera najdeme i v jeho pouti krkonošské, v proze Sen, Mních a v dalších. Tak si myslím, že by, když se vrátím tedy k Máchovu konci, tak by ho asi tento střevní katar oslabil, ale určitě by ho nezabil. Je to můj názor. Ale tím, že se sešlo více nepříznivých okolností a také to, že tedy byl hlavně v takovém špatném psychickém rozpoložení, tak potom toto oslabení zapříčinilo tedy celkové oslabení organismu a velice rychlou smrt. Musíme si ještě uvědomit, že Karel Hynek Mácha, když nastoupil k Durasovi do práce, do zaměstnání, tak už se představil, že je ženatý, protože musel mít samozřejmě dobrou pověst, ale v té době ještě ženatý nebyl, i když se to připravovalo. No a Lory, když se dělali ohlášky v Praze, tak tam Karla Hynka zastupoval jeho bratr Michal. A Lory těsně před těmi ohláškami se potom lekla, aby náhodou v takové své naivitě, aby se náhodou nemusela nakonec provdat za Michala místo za tedy Karla Hynka, tak faráři na poslední chvíli řekla, ale toto není můj ženich, to je jeho bratr. No tudíž se všechno zrušilo a ohlášky musely být provedeny v Litoměřicích. A tudíž se vlastně provalilo, že Karel Hynek Mácha není ženatý, což také nebylo tak úplně dobře, což mu také samozřejmě nepřispěla, tak se na Lory hodně zlobil a přikazoval jí prostě, že musí být doma, nesmí, nikdo nesmí k ní, nikdo ji nesmí z jejich příbuzných navštívit. Dokonce jí i přikazoval, že jestliže na svatbě by přišel do kostela někdo jiný, než koho on pozve, koho on určí, že ji od oltáře uteče a nevezme si ji. Až takhle to prostě gradovalo. No jak říkám, ke svatbě. No došlo, Karel Hynek Mácha tedy zemřel z 5. na 6. listopadu v noci, dalo by se říci, zcela sám a opuštěn, i když mu v posledních hodinách pomáhala manželka bytného Lorence a dokonce mu povolali i kněze, ale Karel Hynek Mácha ho odmítl. Prostě on se potřeboval, protože byl přesvědčen, že stejně posmrtný život neexistuje. V podstatě otázka toho, co je po smrti, co je dál, taková ta nicota i strach z té nicoty prolíná celým jeho dílem, Májem, Cikánama, Márínkou a tak dále. A takže zemřel, dalo by se říci, opuštěn a sám. Jestli smířen či nesmířen, těžko můžeme říci. A když za ním přišel bratr Michal do Litoměřic, aby mu pomohl zařizovat poslední věci předtím, než se k němu Lory nastěhuje, tak už našel bratra mrtvého. A říká se, to už je ve vzpomínkách Karla Sabiny, že přišel do Litoměřic a viděl chudý, skromný pohřeb a byl to vlastně pohřeb jeho bratra. Takže 8. listopadu, znova zdůrazňuji, místo svatby měl Karel Hynek Mácha pohřeb a je to zase takový ryzemáchovský konec. Nejznámějším dílem Karla Hynka Máchy je Máj, který vyšel ještě za jeho života, to naštěstí stihl, 23. dubna 1836. Karel Hynek Mácha si ho vydal vlastním nákladem, v nákladu 600 výtisků samozřejmě, opět zdůrazňuji nemajetný, musel si půjčit a zase mu vypomohl jako vždy a ve všem a se vším Eduard Hindl,
A Eduard Hindl také byl vždycky prvním čtenářem jeho prací i prvním kritikem. A ačkoliv nebyl vzdělán literárně, tak ale prostě tak nějak s Máchou si souzněli duševně, že mu dokázal otevřeně třeba říci, to je dobré, to se mi nelíbí. Jestli Karel Hynek Mácha na něj dal nebo nedal, je otázka, ale prostě potřeboval mít někoho, komu by otvíral své nitro. Také máj tedy vyšel v koncem dubna, již koncem května bylo rozprodáno všech 600 výtisků, což Karel Hynek Mácha kvitoval s tím, že to je nejlepší kritika, jaká se může autorovi stát, ačkoliv tedy oficiální kritiky byly velice negativní. Ať už to byl Josef Kajetán Tyl, ať už to byl Čelakovský a další, i Jungmann, tak Máchův máj, dá se říci, nepochopili nebo nedokázali přijmout, protože opravdu ohromně vyčníval nad plody tehdejší české poezie. Protože vemte si, že to je národní obrození, jazyk se teprve vlastně tříbí, vznikají spíše didaktické práce, aby se opět vlastenecky laděné, což Tyl i upřednostňoval ve všech těch svých hrách. A najednou přišel Mácha s vyzrálou básní, kde ovšem hrdinové nejsou žádní kladní hrdinové, dalo by se říci, ale je tam teda svedená dívka, je tam loupežník, i když loupežník v romantické literatuře je postava častá, ale tady je spíš ten loupežník vnímán kladně. A řeší se tam vyloženě filozofické otázky, otázka trestu, otázka viny, otázka zodpovědnosti a otázka, co bude dál po smrti. Jo, otázka v podstatě, jak se vyrovnat s tím, se smrtí, jak se vyrovnat s koncem. A Karel Hynek Mácha si hodně uvědomuje, že asi posmrtný život neexistuje a že s tím Bohem to je také takové všelijaké, protože sám říká, ne tedy v máji, ale jinde, že miluje Boha, kořím se Bohu, protože není. Tento rozpor se pak promítá vůbec do veškerého jeho života, veškerého jeho díla, protože když budeme citovat jenom kousíček, tak používá krásné oxymora mrtvé labutě zpěv, zborcené harfy tón, mrtvé milenky cit, nebo voní krůži ke krásné růžině, která z hrobu vykvétá a podobně. Takže to jsou pořád takové ty reminiscence mezi životem a smrtí a spíš se kloní tedy k tomu, že život začíná okamžikem zrození, se blížíme ke smrti a není vlastně hranice mezi životem a smrtí, tak jako nebyla hranice mezi jeho skutečným životem a literárním životem. Karel Hynek Mácha má také úzký vztah k svému kraji, který se dneska jmenuje Máchův kraj, protože je to kraj kolem Bezdězu u Máchova jezera, tehdy Velkého rybníka, kraj okolí Dox, protože tady se rodila jeho báseň Máj. Zde sbíral inspirační podněty k epickému základu Máje, protože na Doxku žili loupežníci a jeden z nejznámějších z 18. století, Václav Kumr, se pravděpodobně stal takovou předlohou Viléma z Máchova máje. V Doxech se také mohl setkat se skutečným příběhem otcovraždy, která se stala v nedaleké Dubé v rodině bohatého sedláka Schiffnera, jehož 21-letý syn Hynek Ignác Schiffner ze zoufalství svého otce ubil chmelovou tyčí. Stalo se to v květnu 1774, takže když Karel Hynek Mácha poprvé v roce 1832 pěšky přišel z Prahy k nám do Dox, tak tento příběh byl ještě v paměti lidí velice živý a je 100% jisté, že ho slyšel vyprávět a mohl slyšet dokonce vyprávět i od Hostinského, tak jak píše v máji, a starý Hostinský mi tento příběh vyprávěl a
strašnou pravdu mi pověděl o něm, tak tímto Hostinským mohl být jistý Antonín Týče, který byl spřízněn s dubskými šifnery a který měl vinný šenk v blízkosti velkého rybníka dnešního Máchova jezera. A jak víme, tak Karel Hynek Mácha se hospodám a vinným šenkům nevyhýbal, spíš naopak, tak se na těch cestách potřeboval občerstvit a určitě sbíral veškeré pověsti, příběhy, protože byl duší velice vnímavou. Nehledě na to, když trošku odbočím, měl veliký projekt, že napíše takovou jako českou vlastivědu, první takový cestopis, protože z těch svých cest si dělal poznámky do zápisníků, kresil si některé ty hrady a tak a chtěl vlastně popsat cesty i ve vztahu k tomu, jak lidé žijí, jaký je kolorit té krajiny. Prostě udělat první cestopis. Už k tomu nikdy nedošlo. Takže když se vrátím k Máchovu kraji, tak zde tedy Karel Hynek Mácha našel inspiraci k Máji také v úvodu k Máji nebo ve výkladu, takhle ve výkladu Máje píše, že děj básně se koná u městečka Hiršberg a Hiršberg byly tehdy německé doxy a kdybychom hledali v literatuře třeba nějakou zmínku o velkém rybníku, tak tu bychom tam tedy nenašli v máchovské literatuře, myslím jako v jeho zápiscích a poznámkách, ale našli bychom název Hiršberský rybník, Hiršberské jezero, protože opět vycházel z dobového názvu. To, že se potom jezero pojmenovalo po Máchovi, to už je další otázka zhruba po 100 letech, protože ve 20. a hlavně 30. letech 20. století vrcholí takové národnostní rozpory v německém pohraničí, že jo, nástup fašismu v Německu, takže Češi se snaží celý Máchův nebo tu oblast kolem Dox pojmenovat, tedy nějak věnovat Karlu Hynku Máchovi, českému básníkovi, a tak například je zde velká snaha o pojmenování velkého rybníka Máchovým jménem, ale bohužel Němcům Karel Hynek Mácha nic neříkal, i když Máj vyšel v němčině už v roku 1845, ale nebyl to básník, který by tedy byl světově známý nebo evropsky známý. A tyto snahy o přejmenování tedy na velkého rybníka na Máchovo jméno, Máchovo jezero, ztroskotaly druhou světovou válkou. Teprve až po druhé světové válce se ten rybník běžně začal nazývat Máchovým. A totéž se potom stalo i s tím, že vznikla tam Máchova stezka. Je to páteřní cesta, která vlastně kopíruje Máchovu první cestu z Prahy do Dox. A je to dneska červená turistická značka. Najdeme pamětní desky věnované Karlu Hynku Máchovi na hradě Bezdězu, což si zajisté zaslouží. A hlavně od roku 1961 se celý kraj zhruba od České Lípy na severu, na jih až ke Kokořínsku a na západě od Úštěchka a na východě zhruba pod Osečnou, pod Jablone, pod Ještědem, nazývá tedy Máchův kraj, kraj romantického básníka Karla Hynka Máchy, což si určitě tento básník zaslouží a myslím, že by byl nesmírně potěšen, kdyby to byl býval věděl, protože byl přesvědčen o své výjimečnosti a byl přesvědčen o tom, že jeho dílo tedy určitě nezapadne. Pak jste limonádový, jo? No a? Dvakrát! Adrian! Auto da, bim, bam.